Milí posluchači, je sobota 26. května a vy máte naladěn český rozhlas Tři Vltava, který vás v tuto chvíli zve do etické knihovny. Autorem dnešního textu o cestě urozeného člověka je čínský filozof Kung Fu C, čili Mr. Kung, latinsky Konfucius. Žil ve druhé polovině 6. a na počátku 5. století před naším letopočtem. Smyslem jeho etických myšlenek je hledání takzvané cesty dobra. Je to jakýsi návod, jak se stát mravně urozeným člověkem. Jádrem Konfuciova učení je soubor rad, jak má člověk zharmonizovat svou přirozenost, jaký má mít vztah k ostatním lidem a jak zorganizovat lidskou společnost, aby odpovídala tomuto ideálnímu vztahu. Dnešní čtení z překladu Vincence Lesného a Jaroslava Průžka připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkuje Petr Pelcer. Rytíř musí mít mohutná ramena i silné srdce. Jeho břímě je těžké a cesta daleká. Neboť dobro je ono břímě, které vzal na sebe. A zdaž to není těžké břímě. Jedině smrtí se končí jeho cesta. Zdaž to není daleká cesta. Ani rytíř, který má v pravdě rytířské srdce, ani muž dobrého rodu, který má vlastnosti dobrého rodu, nebude nikdy chtít žíti na útraty dobra. A může se stát, že bude nucen položit život, kona je dobro. Kdo o dobru mluví příliš sebevědomně, nebude asi mít sílu konat je. Pevný, rozhodný, prostý, málomluvný, Takový člověk je blízký dobru. Není-li člověk dobrý, nemůže dlouho snášet nepřízeň osudu, nemůže dlouho užívat štěstí. Kdybych měl vybrat z tříset písní knihy zpěvů jednu větu, aby obsáhla celé moje učení, řekl bych: Ať není zlo ve vašich myšlenkách. Bohatství a hodnosti si přeje každý muž, ale musí se jich vzdát, je jich možno dosáhnout pouze na úkor cesty, kterou vyznává. Chudobu a nepatrnost nesnáší žádný muž, ale musí je přijmout, může se jim vyhnout jen na úkor cesty, kterou vyznává. Urozený muž, který se rozejde s dobrem, nezasluhuje tohoto jména ani na tak dlouho, co by požil misku rýže, nesejde urozený muž z cesty dobra. Nikdy se nežene ku předu tak, aby při ní nesatrval. A nikdy není tak na dně, aby při ní nesetrval. Není-li laskavost udržována v mezích řádem, unavuje. Není-li opatrnost udržována v mezích řádem, stává se bojácností. Odvaha se stává nevázaností, přímost hrubostí. Cikung se tázal po podstatě pravého urozeného muže. Mistr pravil, nejprve sám uskutečňuje, co hlásá, a potom v tom se trvává. Urozený muž dovede na věci hledět rovně se všech stran, a nemá předsudků. Malý člověk bývá zaujat a vidí věci jen z jedné strany. Urozenému nezáleží na tom, nemáli úřadu. Jedině na tom mu záleží, máli vlastnosti, které by ho opravňovaly k úřadu. Je mu lhostejno, nedostaneli sem uznání. Je příliš zaměstnán konáním toho, co ho opravňuje k uznání. Urozený muž chce být i pomalý v řeči, ale rychlý v činu. Urozený muž se bojí, aby jeho slova nepředběhla jeho činy. Tam, kde přirozená podstata převládne nad vzdělaností, máte hrubého prostáka. Tam, kde vzdělanost převládne nad přirozenou podstatou, máte puntičkářského písaře. Jen když vzdělanost a podstata jsou správně smíšeny, máte pravého urozeného muže. Pravý urozený muž je klidný a jeho srdce je svobodné. Malý člověk je upachtěný a ustaraný. Urozený muž ve svém jednání nemá ani nepřátelství, ani náklonosti, ale kdekoliv spatří právo, postaví se na jeho stranu. Urozený muž se nermoutí, že ho lidé neznají. Rmoutí se nad svými nedostatky. Urozený muž má požadavky na sebe sama. Malý muž má požadavky na jiné. Urozený muž je důstojný, ale nikdy nadutý. Malý člověk je nadutý, ale nikdy důstojný. I když jsem jen s třemi lidmi, vždy se mohu od nich něčemu přiučit. Vyberu si dobré vlastnosti, které budu moci napodobit, a špatné, které mě poučí, co u mne vyžaduje nápravy. Mistr byl vlídný, ale pevný důstojný, nikoli však drsný, zdvořilý, ale přirozený. Čtyř věcí se mistr vystříhal. Nic nepokládal za zaručeno, nikdy nebyl příliš naléhavý, nikdy nebyl umíněný a nikdy sobecký. Cikung se tázal řka, je nějaké rčení, podle něhož by bylo možno jednat až do konce života? Mistr pravil, snad rčení o ohledu plnosti. Co nechceš, aby ti jiní činili, nečiň ty jim. Marně jsem hledal jediného muže schopného vidět svoje chyby a obvinovat sám sebe kdo si rozmlouvaje s mistrem Kungem, pravil, proč nejsi ve veřejné službě? Pravil mistr, kniha dí, buď synovský, synovsky a přátelsky odán svým bratřím a budeš napomáhat vládě. Jsou totiž i jiné druhy služby, zcela odlišné od toho, co ty míníš slovem služba si Chang se tázel na jednání s lidmi. Pravil mistr, buď věrný a splň každičké slovo. Buď pevný a pečlivý ve všem, co konáš. A půjde to, i kdybys byl mezi barbary. Ale jsi-li nevěrný a nespolhlivý ve slovu, bestarostný a nedbalý v činech, jak můžeš doufat, i kdybys byl mezi svými sousedy, že s nimi dobře výjdeš? Mistr pravil, mám tě naučit, co je vědění. Vědění je uznat, když něco víš, že to víš. A když něco nevíš, uznat, že to nevíš. Urozený muž se rmoutí nad svými nedostatky, ale nermoutí ho, že ho jiní neuznávají. Dobrý muž se nermoutí, že druzí lidé neuznávají jeho zásluh. Jeho jedinou starostí je, že by on mohl neuznat zásluh jejich. Jakmile muž napraví sebe, nemá potíží ve svém úřadě, ale nedovedeli se napravit, jak může napravovat druhé? Mít chyby a nesnažit se je napravit, to je skutečná chyba. Urozený muž si získá důvěru lidu dříve, než na něj uvalí břemena. Nedůvěřují-li mu, zdá se jim, že jsou vykořišťováni. Také si nejprve hledí získat jejich důvěru a pak teprve je kárá. Jinak se jim zdá, že jsou tupeni. Ten, kdo vládne svou mravní silou, Podobá se polárce, která se trvává na svém místě, kdežto všechny menší hvězdy se jí klaní. Vládni lidem zákony. Udržuj mezi nimi pořádek pomoci trestů. Budou od tebe prchat a ztratí veškerou sebeúctu. Vládni jim mravní silou. Udržuj mezi nimi pořádek řádem a podrží sebeúctu, i přijdou k tobě z dobré vůle. Když vládce miluje řád, je snadno zacházet s lidem. Či kang se tázal mistra Kunga na vladařské umění. Mistr Kung pravil: Vládnutí je napřímování. Vedešli přímou cestou. Kdo si bude troufat kráčet cestou křivou? Pravil mistr: Jeli vládce osobně poctivý, všechno jde dobře, i když neporoučí. Ale není-li sám poctivý, i když poroučí, nebude nikdo jeho rozkazy poslouchat. Velkým ministrem je ten, kdo slouží svému vladaři ve shodě s cestou, ale odchází, jakmile to není možno. Cikung pravil: chudí bez lichocení, bohatý bez píchy. Co tomu říkáš? Mister pravil: To není špatné. Avšak ještě lepší je: Chudý a přece mající zalíbení v cestě. Bohatý a přece přítel řádu. Autorem textu dnešní etické knihovny o cestě urozeného člověka byl čínský filozof Konfucius. S překladou Vincence Lesného a Jaroslava Průška připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkoval Petr Pelcer.